jsem moc rád, že je možné aspoň něco z toho, co tu vzniklo za posledních 10 let ukázat. My potřebovali, aby se ty obci tady dalo odehrávat úplně všechno. Tohle je naše nová hasičárna, vlastně čerstvě oceněná architektonická stavba. Beznice byly historicky vlastně hospodářský zázemí Prahy a zemědělský zázemí Prahy. Martin Kupka má obrovskou šanci být hejtmanem a má k tomu všechny předpoklady. Je kompetentní, je za ním obrovská práce. Pak se vlastně jako první další nová věc stavěl tenhle ten malý rondel. Vlastně spustili jsme revoluci v České komoře architektů. Tohle je nový sál základní umělecké školy. Asi nemusím nikomu říkat, že Středočeský kraj nutně potřebuje změnu a potřebuje změnu na postu hejtmana. Je to technický dvůr, ale je to vlastně kultivovaný. Který je opravdu mimořádně zdařilý. A ještě jak se vytváří vlastně to náměstíčko s tím úřadem dohromady, to je opravdu moc pěkný. Zaujalo mě to tady kolem úřadu, ale celkově, že tu je pořádek, že tu je čisto, že tu je uklizeno. Tady jsme přišli do prostoru technických služeb naprosto nečekaně a prostě ten pořádek tu je vidět na první pohled, což si myslím, že je taky vizitka toho, jak funguje starosta. Já bych byl moc rád, kdyby se podařilo stejným způsobem proměnit i tvář Středočeského kraje. Já můžu říct jedinou věc, jestli trošku váháte nebo nevíte, koho volit, přijďte se pojat tady do Líbeznic, bude vám to úplně jasné. Martin Kupka má být středočeským hejtmanem.